se daří. Díky. Tak já zdravím. Jsteš Polak? Ne, nejsem určitě Polak. A ty jsi z Brna, že? Ne, jsem z kousek od Ostravy. OK, brácho, tak jdeš na to. Pojďme. Pičo, my jsme hurikán. Zleva doprava a můj tým musí pořád letět a pičo, my jsme hurikán. A krysy, které píšou, tak by chtěli kazit ten můj plán. Kilim to sem, kilim to tam, nájdu problém, nájdu sám a čupka mi píše, že brza basic, přitom píchá s každým jako dejc. Dávej si bacha, spadne bomba, moje koncerty budou soldat, dávej si bacha, noc bude dlouhá, pak tam bude ti být každá kunda. Chtěla být dobrá, tak ať je dobrá, pojď jako brat. Tak mi řekni, kde jsi byl ty, když jsem byl na to v dní, neměl jsem vůbec nic, tahal to do těch plic. Piče. Nevadí, stáva sa, brácho, vyskúšal si to a podľa mňa jako s kľudom môže ísť úplne v pohode domov. Pohodě. Je to úplne v pohode, kámo, si to vyskúšal. Zkušenosti. Jo. Nějaké. Teraz sa modli, aby to nenastrihali tak, že aby neurobili seba kokota úplného. Tak to poje Bumek. Hlavně to nebavilo, ten text moc, Okay, ale máš charisma, ty vole. Ne, počkej, to myslím dobře, vole, jakože... A máš dobrý Ne, že tam jako... Takzvané, že náložil ti, ale potom Ne, ti že dal jako máš nádej. předpoklady k tomu udělat někdy něco dobrýho. Díky moc. Každopádne nezdávaj to, ver sám seba. Chod si za svojimi snami. Extrémne sa dojebal, bol to na piču, ale podľa mňa si dobrý človek. Ďakujem, krásne. Díky. Měj se, Díky. kámo, čau. Čau. Ahoj. To na piču, ale jsi dobrý člověk. Úplně, kámo. Ale to si mu dal ty. Ale charisma tam má trošku nějaký. Extrémnu. Takový jako tady mezi obočím, tam měl takový moment jako...